Clash of the Stars, závěrečná konference tisková. Já nevím, jestli jsem na to zvědavej, hodně to projedeme a uděláme si z toho takovej potom sestřih na YouTube, OK? Přátelé, dobrý den, vítáme vás a zdravíme vás z toho nejlepšího klubu z celé České republiky, z pražského duplexu, ahoj! Ahoj! Nazdar lesy, speakera nezdravím. To je skvělá podpora hned na úvod, to se nám líbí a Tomáši, samozřejmě zdravím i tebe, ahoj kamaráde, jak se máš? Ahoj Kubo, zdravím vás, všechny diváky, kteří jste dneska v duplexu a samozřejmě taky všechny naše věrné diváky na našem YouTubeovém kanálu. Mám se Kubo skvěle, blížíme se do finiše, blížíme se do závěru, zbývá nám necelý týden do gala večera, takže mám dobrou náladu a těším se na dnešní tisku. A ten gala večer se těším, moc se na něj těším. Už pomalinku vlastně najíždíme na tu atmosféru Fight Weeku, posledních pár dní, které nám zbývají do gala večeru. A jenom mě přijde takový docela zvláštní, že střelej gala večer a pak ještě nějaký before. Já jsem si vždycky říkal, že by to mělo být rozfázovaný tak, že uděláš všechny before, všechny pokeci a pak teprve uděláš ten závěrečný gala večer a pak uděláš, teda závěrečnou tiskovku a pak uděláš ten gala večer. Že ta pauza byla opravdu hodně dlouhá, jak jste nám všichni psali, i my jsme to sami pocítili a Clash je prostě něco jako bez toho prostě dlouho nemůžeme žít a že si opět dopřejeme ten dopamin v podobě Clash of the Stars. Jo, a nebylo by špatné, kdybyste přestali recyklovat svoje rádoby hvězdičky. Aby to nebyla taková furt nuda, víš, jako koukat už po několikátý na Snakese, koukat už po několikátý na některý další věc, třeba na opindávání Carlose, mě fakt neba. Chtěl bych vidět něco novýho v těch beforech. Ne furt to samý dokola. Jo, kolik je tam teďkom nových lidí? Dva? Dva? Tři? Začínám to popravdě řečeno mít celkem na háku. Což znamená, že devítku velmi poctivě zvážíme, jestli vůbec budeme koukat. Nebo uděláme tiskovku, reakci a podle toho se zorientujeme, jestli vůbec budeme koukat na befory a jestli vůbec pro mě bude časově zajímavý je stříhat, protože i na YouTube je vidět, že od těch obětejch a obtáhlejch Clash of the Stars stálic, ty lidi ty videa nezajímají. Jsi správně, Kubo, zmínil Fight Week, který začíná už zítra. Od pondělí začínáme na náš YouTube sypat jedno video za druhým, zbývají nám taky dva poslední befory a potom závěr, klasika, v pátek mediální trénink, mediální vážení. Mediální cirkus, juhu, ale mediální, jaký je v tom rozdíl? A v sobotu konečně vytoužený gala večer. Já bych ještě doplnil samozřejmě spolek Dortem proti rakovině, který pomáhá dětem léčícím se s rakovinou a tentokrát směřujeme celou pomoc jedné konkrétní osobě a tou je malá Leontýnka, takže pomocí QR kodu, který právě na obrazovkách vidíte, můžete malou Leontýnku taky podpořit. Tento QR kód je určený pro internetové a mobilní bankovnictví a můžete pomoci jakoukoliv částkou. To je to nejlepší, co Clash vymyslel. A už se můžeme vrhnout na to, kvůli čemu jsme tady a to je závěrečný pokec našich bojovníků a prvním bojovníkem, kterou si zvu dneska na scénu, je Lukáš Procházka alias Hu Hu. Hu Hu. Buba. Buba Hu Hu. A Huhovým soupeřem, jak všichni moc dobře víte, je ryba na suchu Honza Rybka. Honza Rybka na mě naposledy působil chvilku hrozně funny a pak neskutečně arrogantně a protivně, až mě prostě lezl na nervy, ale víš co, to je takový ten typ člověka, který vyžaduje slušně, slušně, slušně a pak sám jeden neskutečný nářezy. Hrozný. Posuneme se dál a třetím bojovníkem, kterého si zvu v rámci této první série na scénu, je největší alfa samec dneska v duplexu, Standa Lukeš. A oni ho v tom ještě podporujou. Rozumíš? Jestli Lukeš vůbec splňuje nějaký podmínky pro to, aby měl občanku, tak oni ho v těch jeho blbostech ještě podporujou. To mě začíná být tak proti srsti. Ale dostal jsem hate komentář, ty se mu sněš, bodej bych se mu nesmál. S tím tam on šel, že se budou lidi smát. Hej, jsem asociál, když bych si tam s většinou z nich odmítl podat ruku? Asi trochu. A samozřejmě Standovým soupeřem není nikdo jiný než jeden z nejsledovanějších streamerů v Čechách a na Slovensku. A je to Novby!
Nutella Man. Poslední, tentokrát dvojici, kterou si zvu na scénu, jsou Buky a Patrick Corleone. Mě fascinuje, jak tomu Bukimu normálně čiší to IQ z toho výrazu. Tak asi jste si všimli, že nám tady někdo chybí, tím někým je Honza Michálek, který ale samozřejmě zápasit bude, jenom dneska je stále nemocný, je doma, tak Honzovi přejeme brzký uzdravení a ať dorazí v pátek na vážení a potom i na gala večer do zápasu v co možná nejlepší formě. Zdravíme tě, Honzi. Já jsem zase zvědavej, kolik lidí se na to vážení a na ten mediální trénink ani nedostaví. Jsem na to fakt zvědavej. No a posuneme se teda k našim přítomným účastníkům aktuální formace. Já budu muset začít, jak je naším zvykem zprava, od Huha. Huhu, ty jsi taková už jako legenda Clashe, byl jsi na prvním turnaji, na čtvrtým, na šestým s Kobrou a teď jsi na osmým. To je přesně ono, nuda. Recyklace těch rádoby hvězdiček. Jdeš ke svému čtvrtému zápasu v Clashi. Mohla by to být konečně první výhra. Jak šla příprava a jak se těšíš? Za 6 dní už tady máš další zápas. Všechny tady zdravím diváky na YouTube. A příprava šla dobře, ale stejně mi nikdo nevěří, že jsem trénoval. Příprava šla dobře, v obýváku jsem toho hodně nakoukal a hrál jsem na Xboxu. Jo, takže tady nebudu nic jako hejkat, ať si každý myslí, co chce a chtěl bych a udělám pro to úplně maximum, aby to bylo 1-3 a ne 0-4. Rozumím. Pokud si pamatuju správně, na šestém turnaji, když jsi se připravoval na Kobru, tak tě vedl a trénoval Samir. Nebo byl to takový tvůj mentální gauč v současných... Mentální gauč? Prostě jsme se vyvalili a dali jsme si čipsy a byli jsme v chillu. Chvíli Samir se připravuje na svůj zápas, taky na tomhle turnaji, takže asi neměl tolik času se ti věnovat. Kdo tě trénoval, s kým si trénoval, jak to šlo? Ale trénoval jsem ve Vlašimi a šlo to dobře. Jako Samir teďka, jak se připravuje na svůj zápas, tak to bylo málo. Má prostě své problémy, taky hubné, takže se soustředí na sebe, takže chápu, že nemohl se mnou, ale ujali se mě jiní kluci a věřím, že to prostě teď dotáhneme do vítězného konce. A prozradíš nám jména těch, kteří ti budou v rohu, kdo tě trénovali? Ale to jsou tajné věci, protože jsou... Protože nechcou, abych to zmiňoval, styděj se za mě. ...malý věci. A vyhraju prostě, protože nějaký tamhle, co si říká, rybka, ty vole, tady ryba jedna je, a to je jenom žralok, a ne nějaká tady candátek, nebo co to je, kejbček. Kdyby si měl, Huhu, ještě poslední otázka na tebe, kdyby si měl... Nevěnujeme Huhovi trochu moc pozornosti. ...porovnat svého aktuálního soupeře, se kterým už příští sobotu vtrhneš do klece a svého předchozího soupeře Kobru, je tam mezi něma nějaký rozdíl a kdybys měl obec... Jo, rybka ho zbije trošku víc, no. Prostě srovnat to, jak jsi se cítil předtím, než jsi do toho zápasu nastupoval s Kobrou a jak se cítíš teď, jestli seš líp připravený. Ale soupeř je to 100% silnější, nechci nějak tím hanit Kobru, ale teďka jsem tomu opravdu něco věnoval. Honzo, já se obrátím teda na tebe, jakožto na jeho soupeře. My jsme se tady před pár dny viděli na B4u, hodně divokém B4u, padlo tam spoustu facek, byly tam rvačky, vylilo se asi 5 litrů vody. Ryba nebyla tak na suchu tentokrát během toho B4u. Nějaká facka padla na úvod hned tady. Trefil tě, Hu, nebo tě netrefil? Ne, já jsem odskočil hned pryč, že jo, já jsem byl, vole, když tahneš pstruha z vody, prostě se mrzká, že jo, sebou prostě háže. Hele, Hu, poslouchej, já ti chci jenom říct, že já jsem 23 kilo nezhubnul za 2 měsíce pro to, abych si šel pro prohru, jo, takže tě čeká těžká Ale ty vražda. Si pro tu prohru půjdeš, chápeš to? To všichni... Já tě nebudu poslouchat, mě to nezajímá, neřekni mi to. Já jsem ti nezajímá mě to, chápeš, nezajímá. Já jsem ti neskákal do řeči. To se mně strašně moc líbí od Rybky, že to je to, na co on se rád odvolává. Já ti neskáču do řeči, skáče do řeči každému, ale jemu nesmí skákat do řeči nikdo. Mě nech mluvit. Stav se. Povídej, budu se stavět. Já ti neskáču do řeči, tak mě nech mluvit, jo? Jinak bych chtěl popřát všem tatínkům všechno nejlepší k svátku ke dní otců dneska, jo? A to bych chtěl popřát jenom já, nevím. Co to je tohleto? Co se bojíš hned? Co se bojíš? Jo, to je Rybkova specialita, zákeřnost. Co se bojíš, já nic neudělám, to vydržíme, dáme v klidu
stare down a já nevím co. To je tak křivej člověk, až to hezky není. Jaká ta příprava byla, Honzo? Ty jsi zmiňoval, že jsi zhubl spoustu kilogramů. Jak se cítíš, jaké jsi formě? Hele, já se připravuju sám teďka, jo? Tak to je ten nejlepší možný nápad, jaký můžeš mít. Ano, ale já si myslím, že na huhu by to mělo bohatě stačit. Pojďme se posunout k dalším zápasníkům. Stando, začnu od tebe, opět zprava. Tak co ty, jak šla tvoje příprava? Myslím si, že dával si dost videí, hodně lidí s tebou natáčelo i společný... Jo, ty videa jsem viděl. Takovejhle box od Standy. To bude hodně zlý, no. Tréninky v gymech. Stal jsi se prostě hvězdou internetu během toho posledního měsíce, nejznámějším alfasamcem z České republiky. Takže jak jsi to užil, tu přípravu? Hele, to je samec, na kterýho ještě nevymysleli řecký písmenko. Někde za omegou. Hodně. Ještě 10 písmenek za omegou a těch 10 písmenek bohužel neexistuje. Zdraví všechny diváky. Přípravu jsem se užil neskutečně, bylo to dlouhý, ale snažil jsem se do toho dávat co nejvíc a doufám, že předvedu skvělý zápas. Novby tě tam nasknul z toho, že vůbec netrénuješ, že dokonce snad i disponuje nějakýma chatama a konverzacema, kde tvoji trenéři píšou, že nechodíš na tréninky. Tak jak to teda je? Trénoval jsi nebo netrénoval? Co mluvíš? Já netrénuju, jo? Já netrénuju, co jsi říkal? No v bispy dál, to je v pohodě. Po mně, že? Bavíme se o tom, že když jste měli Before the Clash, no, tak ty si... Ty jsi Standu nařknul z toho, že jsi se dostal k nějakým chatům a konverzacím, kde Standovi trenéři píšou, to Lukáš tvrdil, ano. Ano, tak to říkám. Ale to je největší lež. Lukáši, vysvětli mi to. Kdo to tvrdil, že netrénuju? Vysvětli mi to. Dobře, OK. Plnohodnotná, mentálně náročná a intelektuálně vyspělá skvadra. Ty brďo. Trénerovi, Štolfovi, ano. Pepu Štolfovi. Dá se na to stejný vlastně, můžeš odpovědět na to, co jsem se ptal. Pepu Štolfovi, ano, vysvětlím to. Za mě jako... No a ne, počkej. Ale jako rozhodně se to nepodceňovali, když jsem se na to mohl vykašlat. Hejte, dobrý, že tadyhle Andílek barokní mluví o sobě a Novby mluví o sobě a ti dva nemají šanci si rozumět, co to je, ty. Trénu. Jak jsi s tou přípravou spokojený? Byla hladká, nebo tě provázely třeba nějaká zranění? Hele, tak jakoby, když jedu do Prahy, tak přiznám se, že třeba piju, teď jsem teda přeopilý, ale normálně trénuju... normálně trénuju s maximálně půl promilem. Novby, kdy jsi naposled pil alkohol? Teď, tiskovku, ano. Tak my jsme viděli samozřejmě... Hej, můžu vědět, proč se speaker ptá na něco, co slyšel? No, tak já jsem byl před tiskovkou si tady popít. Novby, kdy jsi naposledy pil? Speaker, hej, zaber tou hlavou. Máme několik videí se přípravy. Vypadá to, že pohybově jsi nadaný, že ten sport ti jde. Bavil tě ten sport, nebo baví tě ta příprava a ty tréninky, ty sparingy? Ano, já trénuju, jak říkám, trénuju ve Vagabond Gymu. Musím udělat reklamu Vagabond Gymu, protože Vagabond Gym je dobrý gym. V Hodoníně. To si děláš srandu. Musím říct, trénujou to dobře, kvalitně, říkám, jako Lukáš dostane, no, to si zaslouží, asi tak. Dobře. Jak někdo takovej může mít takovou fanouškovskou základnu? Sudu se k poslední dvojici, která teďka v rámci této série ještě nepromluvila, a tou je Bukis a Patrik. Buky, vem si prosím tě mikrofon. Vy tady dneska svého soupeře nemáte. Já divákům ještě jednou připomenu. Kluci jdou proti Honzimu Michálkovi, jdou proti mu dva na jednoho, avšak takzvaně tag team. Vy tady dneska svého soupeře nemáte. Co to podle vás znamená? Honzi je nemocný, není mu dobře. Hraje to nějakou roli třeba v psychice pro vás, nebo je vám to víceméně jedno? Buky, začni. Tak já vás všichni zdravím a myslím si, že asi z nás není, protože je hodně namyšlený, má vyhraný zápasy, ale dostane na... Prohlášení století, tyjo. Patriku, my už máme společný Before za sebou, vy jste na Beforu byli, když jste na konci měli ten stare down a opět se s Honzimu díval
splíská do očí. Vidíš tam něco jiného, než na těch předchozích stare-downech, nebo je tam stále to stejné, co jste tam viděli předtím? Tak já vás tady všechny zdravím do duplexu, ahoj. Co se týče Honziho, na tom stare-downu jsem jakoby pocítil, že jako asi respekt z té situace má, protože jdeme na něho dva, můžeme se střídat, takže ta naše fíza by měla být lepší. By měla být, to je důležitá poznámka, ano. Akorát mám pocit, že Honzi jako poctivě cvičil a vy dva a jste tomu jako úplně nedali. Takže já doufám, že to vyjde, no. Bude asi líp připravený, ale furt je to borec z masa a kosti, může se tam stát cokoliv, já z něho v postoji rozhodně nemám strach, takže si to tam rozdáme prostě. Je to lepší frajer, je to lepší fighter, ale já z něho nemám prostě strach, může se stát cokoliv, hej, to jsou takový řeči, tyjo, buď to řeknu, nemám z něho strach, nemyslím si, že je lepší v postoji, nebo prostě není lepší fight, já nevím, tyjo, já mám pocit, že tady slyším spoustu, ale strašnou spoustu oxymoronu. A buď to vyjde, nebo ne, no, takže doufám, že to urvem, ale nemyslím si, že ty šance jsou jako jenom pro Honziho, je to 50-50 a uvidíme. První stůl byl opravdu překvapující. Nečekal bych, že potkám tolik inženýrů, doktorů a filozofů na jednom místě. Je fakt, že mentální kapacitou to překypovalo a nejsem schopný si vybrat, koho bych tam nominoval na Darwinovu cenu. Ale pořád bych to viděl asi na barokního andílka Lukeše. No, i když možná Bukis by mu mohl jako skvěle sekundovat, takže možná dvě Darwinovy ceny by se tam vešly. A posuneme se dál a jedeme k další skupině. Dalším bojovníkem, kterou si zvu na scénu, je dneska první zástupce Ostravy a tím je Jiří Charizan. Proti Chárovi od posledního biforu jako vyloženě nic nemám. A Jirkovým soupeřem, jak všichni moc dobře víte, bude Nathan! Nathan je můj favorit v tomhletom zápase, ten není sympatický. Třetím bojovníkem, který se chystá vstoupit na scénu, je objev posledního biforu a náhradník za zraněného Undertakera Damir Vukelić alias Chorvat. U Damira jediný, co doufám, takže to slovenského kandidáta na prezidenta riadně vyklepe. A soupeřem Damira Chorvata je budoucí slovenský prezident Peter Kopra! Dalším bojovníkem a dalším zástupcem Ostravy je Jiří Juřička. A Jirkovým soupeřem je snad nejznámější milovník žen, řekl bych, a je to Samir. No, dobře, OK. A aby těch Ostraváků nebylo na pódiu málo, tak si nahoru na stage zvu Tomáše Podhorného. Tomášovi budu fandit, protože Bayer, no co frajer. A jako posledního bojovníka, kterého si sem právě teď pozveme na pódium, bude další milovník žen a je to Dan Bayer. No, milovník, no. Hlavně je to milovník sám sebe, jo? Já opět začnu zprava od kraje. Jirko, vítáme tě tu mezi námi. Prostě ten Bayer má ubrečený výraz, i když nebrečí. To je hrozný, tyjo. To je takový ten sladěušek, tyjo. To je prostě... Tak pojď nám říct i ty, jak jsi to užil, tu přípravu, tu cestu. A už za 6 dní tě čeká na druhý zápas v Clashi. Tak zdravím všechny tady. Cesta byla vlakem, je, takže dneska začínám rozpíjet vlastně vodu, odvodňování, takže chybí mi ještě 5 kilo, takže teďka to bude náročný týden, ale jdem si pro to. A můžeš říct, kolik ti ještě zbývá kilo? 5 kilo. 5 kilo, aha. Hej, speaker dneska neposlouchá?
Nebo si sedí na vedení? Já jsem tě blbě slyšel, dobře. No, tak se na to moc těšíme. Ty jsi měl první zápas s Radimem Volákem. Nyní nastupuješ s Natanem, který má už taky jeden zápas v kleši s Frýskutem. Kdyby si měl oba dva porovnat, bojovníky, tak všem třeba ta příprava byla jiná, když ses připravoval teď na Natana oproti tomu, když ses připravoval na Radima před dvěma lety. Já jsem se nedávno, včera jsem se díval na videa, jak jsem trénoval před dvěma roky. A jak trénuju teďka a myslím si, že prostě už jenom ten progres, jsem za to rád, že prostě, jo, že jsem se posunul a jsem na nějaké cestě, takže prostě myslím si, že Natan je určitě lepší soupeř než Radim Volák, je komplexnější, takže myslím si, že to bude hodně dobrý zápas. Ty jsi známý podnikatel z Ostravy, máš síť barbershopů. Jak se dá vůbec jako skloubit život toho, když máš každý den schůzky, furt něco řešíš a do toho skloubit tu ostrou přípravu? No, bylo to hodně těžké, protože vlastně už já jsem začal trénovat od září. V říjnu jsme začali stavět další pobočku, jo, tréninky, dvoufázovky, do toho vlastně řešení té nové pobočky, jo, do toho rekonstrukce bytu. Jo, jako bylo to hodně, je to hodně náročné, musím řešit 5 poboček, takže je těžké to skloubit, no, ale prostě když člověk něco chce, tak si zatím prostě jde a jde si pro to. Natane, obrátím se teda na tebe, co tvoje příprava, jak šla, v čem byla třeba jiná než předešlé přípravy, ty už jsi poměrně zkušený bojovník, máš několik zápasů v MMA, v boxu, takže ta příprava pro tebe nebyla novinkou, přesto jak probíhala, byly tam nějaké změny, v jaké jsi formě, jak jsi spokojený s přípravou jako takovou? Všetky zdravím v prvom rade. Čo se týká přípravy, tak prebiehala dobre. Povedal by som, že zo všetkých tých príprav, čo som mal, tak táto bola, myslím si, že najlepšia, čo som absolvoval. Bavila ma, užíval som si ju, neriešil som váhu, čo bolo fajn. Forma je, si myslím, že dobre nastavená. A naozaj, že keby to ešte trvalo, že ešte 2-3 týždne mám, tak vôbec mi to nevadí, že niekedy už to máš tomu zápasu, že chceš, aby to bolo za tebou, ale teraz mi to fakt, že nevadí, že teším sa na každý ten tréning, čo mám. Čiže fakt som dobre nastavený a ideme spraviť dobrý zápas, teším sa na to. Super. Vaše kurzy sú pomierne vyrovnané, bookmakeri, ale i sáskaři to vidí dosť vyrovnane. Jak ten zápas vidíš ty, jaký si myslíš, že bude mít průběh? Prebieh zápasu, tak vždycky máš nejakú vizualizáciu, ale ono to príde v tej klietke. Po prvom, aký dá prvý úder, prvú kombináciu, jak vyhodí, zmeníš game plan, prispôsobíš to, chytíš, zapichneš, suplex, vieš, čiže dáme toho veľa, jak hovorí Pagi, legenda. Čiže naozaj je to tak, že až v tom zápase to príde, ako tam nastúpiš, aký bude ten deň, aký bude ten feeling, ak si nastavíš tú hlavu, ty si môžeš vizualizovať, ty môžeš rozmýšľať, toto spravíš, ale až ten deň sa ukáže, ak sa vyspíš, jak to dopadne. Velmi rozumný slova, velmi rozumný a řekl bych i velmi pokorný slova. Na váš zápas se samozřejmě moc těšíme, stejně jako všichni naši fanoušci a diváci, takže jsme zvědaví, jak to bude vypadat. Mrtě. Pojďme se posunout k další dvojici. Petr Kobra Kutka a Chorvat Damir, což je vlastně objev novej Clash of the Stars po čtvrtečním Biforu. Damirec. Tak toho tam hlavně nezapomeňte nacpat tak 5x za sebou. Ach, to není nudný. Co ty, jak si užíváš tu přízeň fanoušků a sledujících Clash of the Stars a jak se vůbec mezi náma cítíš, jak tě to baví? Dobrý večer. No já jsem tomu rád, že mám zápas s takým to... Blíž a tak rovně. Dobře. Tak jsem rád, že mám zápas prvýkrát v životě s takým chudákom jako tento, co nic nevě. Ale já bych tomu něco poradil, pak. No já bych tomu poradil, než se přihlásí na Československu má talent, nebo to nemá co robit. Lepší, tam se přihlásí. No. A s jakým talentem by se tam hlásil? Chlastat nebo něco jiného? A to, co vím, moje schopnosti, to ukážem klietke. Děkuji. Petře, naopak, co ty? Tak ty nastupuješ ke svému druhému zápasu v Clashi. Na poslední chvíli se ti takhle změnil soupeř. Původně si měl jít s Undertakerem, který se zranil. Sehnali jsme ti víc než adekvátní náhradu. Damira, tak co na něj říkáš? Mě by zajímalo, jak se pohnuli kurzy. Jo, to je tak jediné, co by mě zajímalo u tohohle zápasu a tohohle vůbec nepotřebuji poslouchat ani. Spolu mě Before the Clash, kde to bylo hodně šílený, bude to šílený i dneska. Tak zdravím vás, fanoušikovia, čistá fantázia. Musíme dát taky prostor dalším bojovníkům, já se teda posunu k Jirkovi Juřičkovi a Samirovi. Taktéž na váš zápas se hodně lidí těší, je to
taky jeden z těch nejočekávanějších, už jenom kvůli tomu sporu, co mezi váma je, ale i hlavně možná proto, jak to Samir dokázal vyhypovat i nejenom vůči Jirkovi, vůči ostatním lidem i vůči tvému městu. Tak Jirko, jak ty se těšíš, za 6 dní už vstoupíte spolu do klece? Já vás zdravím. V první řadě bych chtěl poděkovat svému sponzorovi tu. Za jejich podporu v přípravě a na zápas se určitě těším. Jsem v životní formě, trénuji od ledna, mám nejlepší sparingové kola, odjíždím, co jsem kdy odjížděl a věřím, že si v Ostravě urvu vítězství za každou cenu. Já se posunu tvýmu soupeřovi, Samir. To je taky věc, jako kterou nechápu, jak se může tak držet. Jak to může být tak pro někoho zajímavý? Samire, vítáme tě tu mezi námi. Ty jsi jeden z nejvýraznějších bojovníků Clash of the Stars 8, tím, jak se prezentuješ a tím, co si vlastně několikrát i vyřknul. Spousta lidí se shoduje na tom, že seš možná novej gangsta boy, novej Tadeáš Veselý Clashe. Je to tak? Určitě nejsem žádný gangsta boy. A chtěl bych pozdravit taky sponzora, jak Jirka. A nevím, co asi bych dál řekl, těším se na něho moc. Pofidérní existence. Akubet, pojď, brácho, ježiši Krista, to je hrozný. Moc, bývá nám 6 dní, mám posledních 5 kilo, zhubl jsem přes 25 kilo, jsem taky v životní formě a ať lepší vyhraje a tím budu já. Fakt se na to těším, zároveň bych mu chtěl poděkovat, protože tak nahypenej jsem v životě nebyl a je to nejlepší zápas, co jsem si mohl přát a těším se, je to tak vyhrocený, protože někdo ten zápas musí promovat a ty z YouTube, co to nechápu, jak se dělá promo, tak mi můžou... No hlavně, že ty to chápeš, bambusy, ale fakt, že jo, hlavně, že ty to chápeš. A zdravím všechny reakční kanály, co sedí doma, pijou pivo a honí si nade mnou. To bude asi Sibiřan. A chtějí mě vyzývat, tak jenom bych vám všem řekl, že mě nikdy nedostanete, protože jste jenom obyčejný. A točte si vaše reakce a prostě točte si dál. Já trénuji 3x denně, 2x denně. Určitě, a teď to v okarkulce, to je další Azrael, ty. Pravuju se, zatímco vy jste doma, pijete pivo a honíte si nade mnou a dělá vám to dobře. Počkej, myslím, že se opakuje, ne? Myslím, že se opakuje, borec. Žili, že jsem tady a vy jste se sem nikdy nedostali a maximálně, kam se vy můžete dostat, je do té druhé organizace, co ani nechci vůbec dávat kredit, kde ta plešatá dělá rádoby promotera. Ty vole, to je poněkud komplikovaný prav na takovýho d***ka, ne? A jemu bych chtěl jenom vyřídit, že v liveko mi řekl, že jsem děcko a že se mnou nebude. To seš děcko, no. Obyčejný uřvaný spratek. Vůbec zahazovat, chápu, má ze mě strach, protože by ho totálně zničil a ponížil by ho a potom by vlastně ani nemohl dělat promotera, protože si tam hraje na Mášu, Dášu a spolknul tam všechny svrdle, no ani to nechci. Ani už nemáš kapacitu, abys to dořekl, viď? Samire, ty jsi nás zahltil tolika informacemi, že já jsem se chtěl zeptat na 5 věcí z toho, ale už nevím, na co se chci zeptat, protože jsi vlastně skoro všechno řekl. Můžeš se ptát dál. Tak to se u tebe, Jiro, úplně nedivím. Ale dodržuj gameplan, brácho. Hele, zmínil jsi, že jsi se připravoval fakt jako poctivě, intenzivně si dřel. 3x denně jsi řekl? Ne, pokaždý 3x denně, ale vždycky jsem trénoval 2x denně, protože Jirka není žádná. Je to doopravdový fighter a ten zápas musím brát vážně, protože nemůžu si dovolit. On je stopéro najetej na něčem, Prohrát a já vím, že vyhraju, ale není to žádná a nevybral jsem si žádnou. Je to dobrý frér, je to dobrý fighter, má zápasy a proto se musím připravovat tak těžce. Dane, vem si mikrofon, já mám otázku teď na tebe. Tebe čeká taky těžký zápas, máš těžkého soupeře Tomáše Podorného. Jdete v boxu, v malých rukavicích. Jak šla příprava a jak jsi spokojený s tím, v jaké jsi formě? Tak já vás zdravím. Příprava byla výrazně tvrdší, než jsem měl s Alexem. Je tam změna vlastně taková, že jdeme postoj, jdeme box v malých rukavicích. Trénoval jsem 2x denně, mám výborného trenéra, který mi... Každý trénoval 2x denně, tyjo. Každý jede tréninky 2x denně.
No, ale v té kleci to tak většinou nevypadá, ale každopádně je fakt, že jedné věci se nebojím, a to, že Bayer nepředvede dobrý výkon. Předvede, si myslím, fakt hodně dobrý výkon, ale problém je, proti komu stojí, a problém je, že v těch malých rukavicích to bude hrozně štípat, a problém bude, jestli Bayer zase bude plakat, až dostane. Dohazoval skvělý kluky, který mě mlátili a dávali mi prostě do držky. Jsem za to rád, myslím si, že jsem připravený a že jsem v dobré formě. Nemusím nic hubnout, mám 77 kilo, což je docela uklidňující, protože můžu jíst, co chci, mám energii, takže... Tebe čeká něco podobného jako Samira, i když tam není až taková možná nenávist a vyhrocená situace, ale taky jedeš bojovat proti Ostravákovi do Ostravy na cizí území. Vnímáš to nějak? Bojíš se třeba nepřátelského, nevlídného přijetí publika? Já jenom bych chtěl tady říct, že dávám kredit Ickovi. Běž do p***e, vole. Protože bratři ho vyzvali, je to můj dobrý kamarád, dávám mu kredit do Brna. A on se tváří jak nějaký těžký pouliční rváč, dávám mu kredit, vy to ty vole. Těším se na ten jejich zápas, doufám, že to doručíte a že udělají prádnou show a kredit Ickovi, nejlepší rapper p***a, bro. Tam ještě zamíříme, Dane, odpověď na otázku. Otázka byla, jak vnímáš to, že pojedeš bojovat na nepřátelské v uvozovkách území? Tak samozřejmě to vnímám. Asi to nevnímám ani nějak negativně, samozřejmě to beru asi jako větší motivace. A o to víc se budu snažit. Ve videu Kdo z koho, které vyšlo před pár dny, si Tomáš nebere moc servítky, trošku si na sebe utahuje, říká, že frajer s trvalou na hlavě ho nemůže porazit. Naopak ty kontruješ tím a říkáš, že někteří kluci, kteří vypadají drsně, jsou pokerovaní, tak drsní třeba nejsou. Když už jsi měl, nebo měl jsi s Tomášem nějaké staredowny, díval ses mu do očí, viděl jsi tam jistotu a sebevědomí? Tak samozřejmě si myslím, že Tomáš je sebevědomý, ale to jsem i já. Věřím si, kdybych se ne... Já nevím, jako k Bayerovi mi jde na myšlenost, ale když se na něho podívám, to sebevědomí mě tam úplně neladí, ale třeba se pletu. Věřil, tak se z toho a budu někde doma brečet, ale takovej já nejsem. Já budu brečet už rovnou na chodbě, tak jak minule. Chci doručit prostě hezký fight, bude to přestřelka, za mě tam určitě možná padne káočko, takže se na to těším a dám do toho prostě co nejvíc a... Fakt chci ukázat ten nejhezčí zápas večera, který se mi povedl s Alexem minulý gala večer. Tohle mu věřím a budu za to strašně rád, protože si myslím, že tohle bude opravdu kvalitní zápas. Ale myslím si, že nevyhraje. Nemyslím si, že tam má nějak moc jako hodně šancí, když ono je pravda, že jako box v malých rukavicích, to je hrozná štípaná, tyjo. Tome, já navážu samozřejmě k tobě. Jak šla tvoje příprava? Ty hubneš kilogramy, jak si na tom, kolik ti zbývá a jak si to užíváš, tu dietu? Takže čaute, zdravím vás všechny. Mám hlad, kamaráde, mám hlad. Poprvé jsem vlastně na ten zápas nemusel hubnout, jeli jsme nějakou catchweight. Teď hubnu 10 kilo. Jsem v první dietě, jsem protivný, jsem hladový, ale na druhé straně víš co, myslím, že pro ten zápas i pro mě samotného to je dobře. Protože ten první zápas jsem nemusel tak moc vybočit, jako kdyby se svojí komfortní zóny. Teď musím překonávat docela dost věcí, co jsou mi nepříjemné. A hlad probudil hlad, takže pro ten zápas mám mnohem větší jako kdyby motivaci. Jsem mnohem agresivnější, jsem tvrdší, takže... Veto, jinak čau, ahoj vám všem. Veto píše v chatu, že nechápe, proč míchají bojové sporty. No možná proto, že chtějí, aby někdo Bayerovi nacuchal ciferník, víc než je zdrávo, no. Že jako fakt box v malých rukavicích a to už je skoro jako barnacle, jenom si u toho tak neničíš ruce. V tomhle případě si myslím, že i pro diváky to bude lepší varianta. I tebe tam čeká velký kotel, velká podpora, i ty jsi objednal opravdu velké množství lístků. Jak se na to těšíš, protože i kromě tvého kotle tam bude asi hodně Ostraváků, takže ta podpora by měla jít primárně směrem k tobě. Jak s tím pracuješ, těšíš se na tu energii, kterou ti diváci dají, nebo ti to třeba trošku znervozňuje a cítíš tlak? Ne, tak jak už jsem říkal, každý si mě ptá, jako kdyby proč Clash a tady ty věci. A pro mě je čest prostě a je pro mě velkou... No Clash, protože nejlíp platí, no. Hele, Octagon ti nedá tolik peněz, co Clash. ...velkou výzvou a velkou motivaci zápasit vlastně doma na domácí půdě před 12 000 lidma.
a beru to tak, že ten kotel bude celý ostravský. To, že tam mám nějaký počet lístků, je fajn, ale přece jenom jsem tam doma a věřím tomu, že ta atmosféra, zvlášť v Ostravě, sám to znáš, když tam je jakýkoliv zápas, tak je nejlepší v celé České republice. Takže jako já se na to těším. Vím, že to bude životní zážitek a jsem za to vděčný. Dva měsíce před zápasem ještě říkal, že mě ukončí v prvním kole, že mi dá KO, že mě to rozkopá, že jsem... Teďka začíná o mě říkat, že jsem profi fighter, že ty vole, jsem bůh ví co, že o sobě říkám, že jsem největší střelec. Mám 5 amatérských zápasů, žádný profi fighter, nejsem. Já proto tam jdu, ale... OK. A si do huby, na biforu si říkal, že si nikdy neřekl, že mě ukončíš KO. Drž hubu, teďka mluvím já, kámo, jo? Já jsem ti dal respekt, tak jako co? Dal si mi respekt. Tak dobrý, tak se končím tě... Hej, to jsou normálně dětský hádky na pískovišti. To už jsme dneska jednou viděli v poměrně kratším videu, tyjo. V prvním kole chceš to tak, budeme to mít tak. Druhý stůl, Nathan v čilu, Chorvat relativně OK. Celkově to bylo nějaký podezřele klidný až na Samira, který evidentně přebral a uzmul si tam mikrofon na hrozně dlouho. Něco tak nudného jsem dlouho neviděl. Nudného, vulgárního a zbytečného. Doslova. Doslova zbytečnýho. Samirek, tyjo. Wow. Ale jinak, tady jsou zápasy, na které se těším. Dan Bayer určitě předvede dobrý výkon, ale nefandím mu. Nemůžu mu fandit. Hej, prostě, já chci vidět znovu plakát. Chci ho na chodbě vidět znovu plakat, takže těším se na ten fight. Úplně mega moc. Dalším bojovníkem, kterého si zvu na scénu, je vyzývatel a soupeř Carlose Bendy a tím je Taxi Car. Osobně nic proti němu nemám, je sice trošičku přecitlivělej, ale pevně mu držím palce, hodně mu držím palce, aby rozbřinkal Bendu, ale to se asi nestane. A Taxi Carovým soupeřem není nikdo jiný než Carlos Benda. Mistr, všecko si okecám, pojď. Největší sranda je, že když je Carlos mezi hlupákama, tak působí poměrně inteligentně, ale když byl ve vyrovnané společnosti, tak už to tak inteligentně nepůsobilo. Dalším bojovníkem, kterého si zvu na scénu, je ten, kdo už tu byl a je to fajné. Fajné je asi celkem jasný vítěz v tom zápase a předpokládám, že Tadeášek nedojde, nebo chápeme se. Nebo minimálně zavěšenou ručičku, polámal jsem raveneček, ví to celá obora, etc., etc. Tak přátelé, aktuálně tu Tadeáše Veselého nikde nemáme. Proč jsem překvapený? Doufáme, že za námi dorazí, měl by být OK, měl by být někde tady, tak Tadeáši, voláme tě a doufám, že v průběhu tiskové závěrečné konference sem za námi dorazíš nás taky. Nám taky říct něco, jak ses připravoval a tak dále. Tak, pojďme si dát představovačku dalšího zápasu a jako další přijde Martin Kocián. Jo! Jedeme! Smaženka číslo 1. Snakes úplně čekal, až ho zastaví ten bodyguard, aby to nemuselo pokračovat. Dobrá, dobrá práce. Máš mic? Prosím, pane. Jo, tak to je Vojtův názor, každý má svůj názor, já se nás nechce těším v ringu. V pohodě. Tak, Martine, bylo to úžasný. Bylo to úžasný, už si pojď k nám sednout. A voláme i Tomáše, kterýho tu zatím nemám, takže začnu bez Tomáše. Snakesy, vítáme tebe i tady, tebe taky, samozřejmě přátelé, Snakes už je... Počkej, Snakes tam proběhl, skočil a je takhle zhotovej, to je dobrý, to je dobrý. Možná, že zvolil špatnou medikaci na tenhle, na tuhle tu tiskovku, no. Mezi náma, bylo to hodně rychlý, ani jsem to nestačil zaregistrovat. No, je to mezi váma hodně vyhrocený. Co, Snakesy? Mikrofon. Pojď. Že jako je to vyhrocený, mě to baví a Fredo se přes držku. Takže jako takhle prostě. Udělám z něj, vole, skupinu holky, vole, nezajímá mě to, vole. Nezajímá mě nic. Předved se tady jak... Dělám mi do scény a prostě já tohle neustojím, vole. Jako,
Já nevím, jako, do jaký scény. Ole, jedna velká já věc. Jsem tady zaspíval písničko, bych pobavil lidi. Ne, to, co řekl Vojta. Počkej, já ti taky nechám mluvit. To, buď slušnej. Takže za prvý, jedno okénko do mého intimního života. Tiberiuš je můj fotr. Je to můj otec. Tiberiuš. Tamhle. Kdyby jste nevěděli, je to spolumajitel Clash of the Stars. A já se ptám, kde je moje matka? Samozřejmě mám nějaký výhody. Jo, nějakou protekci, ve finanční formě. Nic se k tomu vyjadřovat nebudu. Takže to bylo okénko do mého intimního života. A teď se budeme bavit o tom, kdo je králem, ty vole, mý scény, vole. Kdo je králem mý scény, vole. Tam se já, vole, je to jaký hudebník, ty vole, nebo jsem to já, vole. Magor všech magorů, vole. Dobrý, děkuju. Ty se mi začínáš líbit, kámo. Jo. Že? Takhle jsem se představil na úvod. Počkej. To je vtip, ty oči, ne? Ty vado. A já čekám na otázky. Odpovím 5 vteřin, jsem připravený na všechno. Tak jo, jak šla příprava, Snakesy? Jako čeho? Na zápas s Martinem. Jo, na zápas, tak normálně, tak víš co, trénuju, jsem tam hák, jsem tam takhle, hlavně trochu brokolice, víš co, zelenina, nevím, prostě netrénuju jakoby nějak extra, jakoby fyzičku, jo, to prostě jsem jakoby teďka podcenil, dávám to dokupy a baví mě to, no. Když jsem tady prostě v Klešku je moje, prostě já nejlepší nějaký frajer, ty vole, a fušuje mi do toho tady, ty vole, to nenávidím, vole, lesy to nenávidím, vole. Takže v podstatě jo? Žárlivost. Tak to ne, tady to je vykořišťování přímo. Konečně tě poznávám, Snakesy, ty vole, také tě mám rád, ty vole, že jsem tě vyprovokoval k nějaký akci, protože ty vole, minule jsi byl prostě vyhulený a dneska jsi prostě takový, jaký máš být. Vážím si tě, protože jsi prostě nasranej. V klidu. Jo. Hele, každopádně, já si nějak nepamatuju, že bych se tě na něj ptal, hele. Já už bych to ukončil, dáme páku, ne? Bude sranda, dáme stůl, dáme páku. Ale kdybych šel o páku, musel bych něco velkého, jako víš co. Jinak hodě, jako tak prohraju, ne, vidíte to, já jsem malej, ty vole, slabý. Jo. Žádná jako, sranda nebude, já páku, jsem solidní člověk, páku, jako. Po zápase. Jo. Já nevím, ty jo, ale doufám, že Kocián vyhraje. Ne, pojďme se na hotelu, jo. Už jenom proto, že Snakes má bez tréninku, bez ničeho všechny výhry zadarmo, tyjo. Prostě. Věnovat tobě a tvé přípravy, jak probíhala, jak jsi spokojený s tím, v jaké jsi formě? Já jsem docela ve formě, protože jsem začal makat, jak jste mi dali tu nabídku, tak to byla pro mě výzva. A snažím se prostě sportovat každou chvíli. Prostě... Na co o mě, jo? Počkejte, já vám ukážu, jak jsem ve formě. Jo. To ti nepomůže, vole. No, se obávám, že to spíš tobě uškodí, Snakesy. To ti nepomůže, vole. Parkour! Nepomůže, vole. More, to jsem dělal v 10 letech, vole. More. Ty jsi normálně dinosaurus, ty jsi normálně už měl... Já tě... Fajne, posunu se k tobě, ty tady svého soupeře Tadeáši nemáš, dneska nedorazil, není duplexu, co to podle tebe znamená a ani mu vypli mikrofon. Hele, mě to nepřekvapuje, a nevím, jestli je někde zmaštěnej tvoje na nebo já nevím, hele. On tady nebyl ani vlastně minule na té závěrečné tiskovce, mě už u něj nepřekvapuje vůbec nic, takže já jsem s tím tak napůli počítal. Klasická otázka, jsme tady, abychom zhodnotili přípravy, tak mi řekni, jaká byla tvá příprava, jak jsi spokojený, vypadáš dobře, myslím si, že aspoň vizuálně jsi v životní formě z těch zápasů, které jsi měl, je to tak i fyzicky? To dělá asi to úplý tričko černý, což my tlustoši máme rádi černou barvu, ale hele, to má, jo, asi určitě, je to za mě asi nejtvrdší příprava, co jsem zatím kdy měl a jo, cítím... Cítím se jakoby v nejlepší formě, co zatím viděl jsem tak, promiňte, přistupoval já bych na zápas. Promiň, že ti skončil, skákej. Viděl jsem tě boxovat se Senseiem, bylo to super, jsi dobrý, jsi lepší jak já a vážím si tě, to jsem chtěl říct. Tyhle, dík. Co tě, Fajne, tak motivovalo do tak svědomité a tvrdé přípravy? Ale celkově, abych to prostě nepodcenil, abych byl... Abych do té klece šel prostě psychicky vyrovnaný a připravený, aby mě tam nemělo co překvapit, no.
Hele, Kocián, jestli si pokazíš snake se před zápasem, tak jako sáskaři nebudou moc rádi. Už jsi zkoušel to, že když jsi šel do zápasu s ne tak tvrdou přípravou, tak si nebyl si sám sebou jistý? Hele, to bylo i, já jsem byl nemocný, když vlastně jsme měli ten první zápas s tím, s Tadeášem, tak já jsem byl 3 týdny v přípravě nemocný, takže tam to bylo takový všelijaký a teď všechno je tak, jak má být a let's go, už ať to mám za sebou a mám klid hodně. Karlosi, posunu se k tomu. Já si myslím, že klid mít nebude, protože na ten zápas zase nedojde. Zase na ten zápas nedojde. Vsadíme se. Tobě, ty už jsi opět jednou z těch stálic a řekl bych možná až veteránu Clash of the Stars. Máš za sebou několik zápasů, několik příprav, zároveň trénuješ i mezi zápasy, trénuješ neustále už 2 roky, dejme tomu. Takže jak, v jaké jsi formě a jak se těšíš na zápas proti taxikárovi? Zdravím všechny. Je asi blbý na každý zápas říkat, že je to životní forma, protože jsem stále na začátku, takže věřím, že už za 6 dní ukážu, že za 6 dní ukážu, pokusím se ukázat zase to nejlepší. Pokusím se zase ukázat to nejlepší, co ve mně je. Je mi jedno, jak zápas bude probíhat. Pavilon Opis. A jo, je mi jedno, jak ten zápas bude probíhat. Jsem připravený na všechno, na postoj, na zem, na grappling a tak dál. Dáme ještě slovo taxikáři Radkovi, který se ještě ke slovu nedostal. Tak jak jsi užil ty přípravu, jak tě to bavilo a dal bys to třeba ještě někdy s někým jiným znovu? Hele, rozhodně mě to baví, baví mě celá ta show, baví mě to v přípravě, já si myslím, že jsem ve skvělé formě. Nás už to ale jako úplně nebaví, se přiznám. Fakt jako. Schodil se. Radku, klidně pokračuj. Myslím si, že jsem v dobrý formě, ranec kilo jsem schodil, fakt jako dřu a myslím si, že... Ale je to na něm vidět, na taxikárovi, že to zhodil. Na Karlo se jdu plně připravený a půjdu do toho naplno a prostě vůbec se toho nebojím a doufám, že ho v té kleci rozbiju. Nevím, jestli jsi to postřehnu, ale hned na začátku vlastně Honza Rybka tě vyzval na zápas, že bys to s tebou chtěl dát. Honzo, pojď za náma klidně, já ti dám mikrofon. Jo, šel bys si do toho se mnou? Zipíš. Máš na to koule? Zipíš. Tetování na to máš hodně, nevím, jestli koule. Ale když mám na to... Tady je smažka party teďko, musíš vydržet. Když mám na to postavit se Karlosovi, který je fyzicky vlastně proporcema, zkušenostma na to mnohem líp než já, tak tobě se postavím jak nic, brácho. Karlos ale je člověk z masa a kostí, jo. Toho neto. Vítej v rybníčku. Ježiš, to je takovej Olan, tyjo, ten Rybka, to je, já chci zelený dolar, takže to nebudu říkat, co je, ale vy to všichni víte, co je. Poslední stůl, Rybka předvedl, co v něm je, zákeřnost, Snakes předvedl, co v něm je občas, plný nosní dírky něčeho, to samý Mr. Lunatic, Carlos, ku podivu, dneska moc nemluvil. Hele, zápasy, na který se těším. Určitě Bayerův zápas. Určitě jsem zvědavý na Samira, ale ne nějak úplně extra moc. Na Natana jsem hodně zvědavý. Fest. Taxikárovi proti Carlosovi budu držet palce. A je tam ještě někdo, kdo mě zajímá? Jo, Chorvatovi budu držet palce proti slovenskému prezidentovi Kuťkovi. A teďkom přemýšlím, jak to jelo. Jinak tam asi nic moc zajímavého nebude. Fakt jako kdybych já měl do té Ostravy jet, tak to bude na nějaké 3-4 zápasy. Z docela hodně zápasů, jo. Ani ne na polovinu zápasů prostě. Hele, jediný, co já mám proti Clashi, je to, že recyklujou ty hvězdičky. Že tam není nic novýho. Já jsem si říkal u Clashi, že by to mohla být paráda. Že pokaždý tam bude novej cringe, jiný level cringe, a ne pořád dokola Snake, který už neví, co vymyslet, tak ze sebe dělá po každý o level většího koně. Já nevím, jestli je nastřelený nebo není a je mě to úplně šumák. Je to prostě nudný. Není to nudný, je to trapný, o to je to horší. Jo?
Takže Kociánovi, mistrovi Lunatikovi držím palce, aby Snake se porazil. A Clashi bych doporučil, hele, víc influencerů, víc hvězdíček TikTokových, i Instagramových, i YouTubeových, i Twitchových. Zajímavější fighty. Mně by se třeba líbil strašně fight. Já možná teď úplně střelím, jo? Možná se vám to nebude líbit. Ale kdyby tam nastoupili Twitch streameři. Hej, Agra, Elus versus Highset, to by bylo boží, tyjo. Jo, takovejhle level. Konduktér, a já nevím, Flygun, Metla, hej, Metla, tyjo, wow, to by bylo úplně totálně hustý. A tenhle ten segment tam prostě vůbec není. Já se nedivím, jako na druhé straně, já se nedivím, protože Agraelus, dovedete si představit, kolik by chtěl Agraelus, aby nastoupil do Clashe, aby se mu to vyplatilo. Hej, tam by Clash musel cvaknout tak 2 melcky, 3 melcky. Tyjo, skoro to samý Highsetovi, ale jsem si jistý, že to by přitáhlo tolik lidí a takovou pozornost, protože té Twitch komunitě to zatím jako nějak nevychází vstříc, jo. To by bylo hodně dobrý. Herdin, tyjo, a takovýhle. Jorana bych tam chtěl vidět. Hej, Joran mě zničí, jestli tohle uslyší. Nechtěl bych tam Jorana vidět, nechtěl. A holčičí zápasy, tyjo, Twitchový, wow, to by bylo super. Třeba Pája versus Bluberka. A Bluberka je takovej hodňák, tyjo, to... Pája versus Andule. Piu, to by byla bomba, jo. A prostě jsou tam TikTokové hvězdičky, já TikTok úplně neřeším, já řeším hlavně stream na Twitchi, YouTube a tak dále. Takže pro mě je to neznámý a nudný. A vypráskaný, jo, dost vypráskaný, jako hlupáčci vedou. OK, na YouTube dejte odběr, like a sdílejte tohleto video, budu za to mega happy. Přijďte za náma live na Twitch, pokecat si a čekněte mi kofi. Za tohleto utrpení si zasloužím nějakou tu kávičku, mějte se krásně, čau.